Klub vojenské historie Břeclav připravil k upomínce 75. výročí mobilizace v Československu hned dvě zajímavé akce. Ta první se konala na Pohansku, kde si lidé mohli prohlédnout dřopík, dobové zbraně a také uniformy. A ta další se uskuteční na konci září v městské knihovně, kde připravili historickou konferenci. Klub vojenské historie si připomíná 75. výročí mobilizace v Československu. Co jste připravili? My jsme připravili pro tento den rozšířený program. Máme tady jednak klasický otevřený bunkr, plně vybavený v tom sledu z roku 1938. Dále tady máme výstavku zbraní a dobové výstroje, to je kousek tady od nás. Potom máme osazený okop s těžkým kulometem, takže všichni si můžou podívat na to, jak vypadala tehdejší výstroj, výzbroj, vybavení. Jsou tady členové našeho klubu v dobových uniformách, armády, četnictva, státní policie, finanční stráže. Ale to není všechno, co jste k tomuto výročí připravili. Za týden v pátek 27. září budete mít konferenci, je to tak? Ano, naplánovali jsme historickou konferenci. Je to z toho důvodu, že bychom chtěli připomenout konkrétní historii z toho roku 1938 tady v Břeclavi nebo tady na Břeclavsku. Dělo se tady toho poměrně hodně a mnoho lidí dneska neví, co se zde dělo. Je to zaměřeno především právě na nadšence do historie, i na učitele dějepisu, aby přece jenom dokázali těm žákům ukázat, že tady na Břeclavsku se přece jenom něco dělo, že tady nebylo mrtvo, myslím tím, co se týká těch dějných událostí. A když se zeptám konkrétně, kdy, kde se ta konference bude konat, jestli je tam nějaké vstupné? Vstupné žádné není. Bude to v městské knihovně Břeclavi, bude to v 17 hodin je začátek, první referát. Referáty budou celkem 4 a předpokládaný konec je kolem 9. hodiny večerní.